mi, jak je možný, že ti zmizel? Lido, já vůbec nevím, co si dělal, já to nepamatuju. Jak je to možný, když jste byli vedle, když jste šli spolu? Já jsem se pak tam probral a budeme v té roklině, budeme za chvíli. A my ho určitě najdeme. Co je tamhle to? Kde? Filipe! Filipe! Peťo! Filipe, Peťo! Filipe! Jako chlapci, já nevím, já už nevím, já jsem se posílil. Dáme si pauzu, dáme za tou rostlinkou. Dobrá, dobrá. Filipe! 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 Petře, Filipe! Filipe! A ti najdem, hele. I by se měl projít celý svět. Filipe! Počkejte, chlapi, tady si dáme tu pauzu. No, ale pojďte radši sem. Já jsem to četl ve sportovním časopise. Jo. Já radši tady udělám takhle takový kruh. Prosím vás. Ne, to je pro naši ochranu, aby k nám nemohl. Tohle je běžně ve sportu. To čtu normálně jednou ročně. Tak. A funguje to, jo? Já tak. Dát si z ní do mojí nejblbější svačinu? Nevím, co ty, Martine? No, tak, ale to, jestli to k něčemu bude. Ať nežeru. Ať jsme zdraví. Tak, díky. Samozřejmě já mám ten největší kus. Můžete, mám tady i domácí droždí. Držíš, s tím vaším droždím. Mám tady i domácí, můžete si klidně, jo, do toho takhle namočit, jo, nebo nabrat spíš, takhle to dělám já. A. Takhle to děláte, jo? Výborný. No co vám to dá? Aby jsme ho našli. Ne na zrak. A Martine, můžeš mi vysvětlit, proč si ta reportérka myslí, že ty máš něco se zmizením Filipa? No nemůžu, ne. Já nevím. No, musí mít nějaký důvod, ne? No nevím. Měli jsme nějaký konflikt, nebo? No neměli jsme nic. Ona je ta ženská, je redaktorka. Protože ona, když mi kontaktovala, tak prostě... No počkej, nemyslíš si snad, že v tom mám prsty taky, ne? No, samozřejmě, že... No snad v tom nemáte prsty, no, ne? No. Tak bych tady nebyl, ne? Ale no, nevím, musím... proč si to myslí, je to... Já musím šetřit, ještě před námi je dlouhá cesta. Jo, to droždičko, já už si myslím, že si příště ani nedám. Ne? Ne, nemáte. Díky, ale bylo to fakt výborný, ale... Jo, aspoň jsem ochutnal. Jo, jo. No. Helejte se, nezlobte se, ale takhle nenajdem. Musí být něco dělat. Já tady mám takovou, vzal jsem něco, nechtěl jsem na to říkat, ale pravdě já nevím, jestli... A sakra. To se vždycky objeví. No vždycky jsme, když jsme šli s Filipem, tak jsme pili, když jsme šli, Petr pil, já už pak nebyl, ne, nebyl, nepil. No, tak prostě neřekne. No ale když se napijem, tak co? Tak já nepiju, že jo? Tak se klidně napijte. Já už nepiju. A tebe nikdy neunes, tak to vypij ty. Já to pít nebudu. Ty, ale když by se... Nechcete vy napít? Je to jedno. Jediná možnost. Jestli jako... to jediná možnost, tak... Strido, ne, počkej. Já jdu z toho vašeho kruhu tady. Co zkusit jenom... Jako takhle. Filip říkal, že to cítí. Jo, kdybychom třeba... Jo, takhle. Jo. Takhle? Jo. Tak to jsem zvědavej. Doufám, že ho brzo uvidíme. Já nevím, no. Ne, už. Nevím. A neměli bychom se spíš schovat? Když se objeví, přepadnout ho ze zálohy? No. Tak co třeba tam za ten strom? Cyklista mu skočí na záda. Jo, tak dobrá. Tak já na něj skočím. Jo, na hrb, to já mi nelíbí, já jsem sportovec. Jo. A co navrhuješ ty? Jo, jdeme se schovat dále za ten strom a pak na něj vlítně ze zálohy. Co vy na to? Jdeme na to. Nechal bych tady to pivo, jestli půjde za ním. Tak počkej, tady je to celý pokropený. Ať ho cítí, no. Já si vezmu tady tu mašinu, kterou nevím. Jo, ty buď připraven, ať víš, jak se toto, ať ho můžeš. Tady je nějaká regulace, dáme to. Na to bude naplno, strejdo. Dá ti tomu Pavel nějaký. Na maximum a... ...ký návod. Nedal mi nic, ale to nějak dáme. No, tak jdeme. Jdeme. Jdeme na to.
Ty jako voják nám řekni, kam se teda schováme. Tak já to je to. Ten duch, ty vole, já jsem vám říkal, že existuje. Je to vám mě si na hajzle! Hej, prdeli. Tady byl. Co to je? Půl litr. To je ten jeho půl litr. Tady chlastal. Ten je v trapu. Pivo už došlo. Jo, pánové, ten už je pryč. Asi málo mrkve. Mrkve? Co navrhujete? Stejno to chce pivo. No určitě. To by bylo pivo. To chce hodně piva. Ale říkal jsem vám to. Byl tady. Aspoň víme, že to pivo funguje. Aspoň víš, existuje. Že se vás krádová plete. Existuje. Máš pravdu. A běžel tam. A tam my ho dostaneme.